jméno Spider z Katku. Dávaj skip. Takže tak. Jsme v hře 4. To jsem byla já. Mě vybrali jinak jako Spidera a jsem strašně za to ráda. Sami uvidíte, jak je se. Mě aspoň nebudeš zabíjat. Uvidím. A prosím. Ale fakt uvidím. A prosím. Takže potom to oživilo. A já nevím, rebrík, sakra. Jak se to... Nemám všade rebrík. A já nevím, kde, jasný, ale já nevím, kde to všetko. A jsem tu. A hned někoho vidím z okna. Dobré. Prosím. Co prosíš? Nezabij má, já jsem jen začala. Já vím, že to půjde potom chalanem. Aha, tak ty šel hore. Ne, na mě nechoď. To potom dělčí. Dám píšu, pomoc. Ne, nechoď na mě. Nechci mít na tebe. A prosím tě, kde jsou schody a pač jdu. Já nevím, kde se tlačí na schody. Jak jsi to viděla? Neviděla. Aha. Teď co? Já ji žerem, jest. Ale mě nežer. Ne, nežerem ju. A mě nežer. Nežerem. Ale potom. Tak si... Kde je ta holka? Venku je někdo, myslím. Lebo jsem tam něco viděla. Tady je ta holka. Tady hore. Hore je. Tady hore. Dole. Tam je bacon. Tu je hore holka pri mne. Už je dole. Išlo do těch dveří jedných. To někdo otvoril. Yes. A kde mám to... Já to bylo. Tam je zelený klíč. Kde je zelený klíč, nevíš? Jasný. Ty jsi mi se dal rovno pavučinu. Já se to neví. Yes! Ne, já jsem to pustila. Nebo to nepůjdeme. Jdem po nich. Zelený klíč, nevíš, kde patří? Nevíš? Ne. Nemám pokoj jít. Jdi po mně. Ona tam vyšla, ona. Jasmína! Hajdina! Jasmína! A ty jsi mi vlezla do cesty. Omylem. Hajdina, dávaj pozor. Ale ty dá, já jsem tam nešla. Ty jsi tam išla Ne, právě. já jsem išla sem. Sem do Ontra, takže tam vlezla. To je ta holka. Išla sem, ale nevím kam, já jsem ji pustila omylem. Tam je! To se někdo chytil. Tady je holka! Půjdete na červený klíč. Já vím tam, kde jsou ty schody, tam, kde se mají dávat, tam byl červený klíč. Vždycky? Nevím. Asi už vím. No to tohle už musím dělat. Ne, ale... Mami. Tentokrát se už bojím. Vidíš to mě.
na oranžovém, že? A ona se zebrala. Ale on tam není. Kde je? Jdem připorovat. Kde je ten rebrík? To nie. Nevolaj mi, prosím. Natáčam. A chápeš, že to je. Ano, já vím, že natáčam. Len pojď si zpátky. Ona. Mám tě. Hej, halo. Tady je oranžový klíč. No, někoho někde počká. Ale nevím, nač mi oranžový klíč, keď ho ještě nemůžem ani otevřít. Dobře, nechám znovu. Ale já potřebuji vědět, kde je rebrík. Nevíš, kde je rebrík? Prdele, proč je tady jdeš? Prosím tě, nevolaj mi. Ne. Dobré, já jsem se tady nechytila. Počkajte mi chvílku. Kurva. To je otevřené. Tak. Sakra. To budem páčidlo. Tam je rebrík. Rebrík. Nebudem volat, čus. No, nevšimejte si moji rozhovory. Hrajete stále? No. Ale ty si zmyslel tomu. Jezu, nevíš, na čo potrebujem opravovací kľúč? Ne, ale já jsem zmizla, takže nemáte pavouka. Yes. Tam je jeden, další, to je další pavúk. Tak, Pomoc! teraz prepačte, já už nemůžem točit, lebo sa mi vypla celá hra. Tak ahojte!